Rada Libereckého kraje včera schválila částku 1 250 000 korun, kterou by měla být podpořena Technická univerzita v Liberci. Ta podpora vychází vlastně z dodatku původního memoranda, které podepsal Liberecký kraj s Technickou univerzitou v Liberci. Tato podpora se konkrétně týká podpory rozvoje česko-německého aplikovaného výzkumu a spolupráce Technické univerzity v Liberci se společností Fraunhofer Gesellschaft v Žitavě. Konkrétně by se mělo jednat o inovace a excelentní výzkum v oblastech aditivní výroby a 3D tisku, takže obecně prostě přeshraniční spolupráce v oblasti moderních technologií, která vychází z té podpory, mimo jiné podpory Libereckého kraje a té spolupráce. Jenom zmíním, že v memorandu se zavázal Liberecký kraj ročně přispívat Technické univerzitě v Liberci částkou 1 milion korun, a takže ta spolupráce bude a podpora bude pokračovat.